Halový turnaj mladších přípravek o pohár předsedy okresního fotbalového svazu, který se uskutečnil 28. ledna v lovosické hale Chemik, ovládli v konkurenci 8 týmů hráči FK Litoměřicko. Po celou dobu turnaje předváděl výběr litoměřických fotbalistů kvalitní kombinační hru, kterou své soupeře přehrával a ještě spoustu šancí neproměnil. Soupeři byli ovšem kvalitní a favority často trápili. Na druhé příčce se umístil SK Sokol Brozany a třetí skončili domácí ASK. Lovosice. Nejlepším hráčem turnaje byl zvolen Marek Arazim z týmu SK Bezděkov, nejlepším brankářem David Šmerda z FK Litoměřicko a nejlepším střelcem se stal se 7 brankami Viktor Stránský z ASK Lovosice.